Ahoj, vítám u pokračování ze hry Expedition Mudrunner a tady máme nainstalovat dva vodní systémy, což je ale peklo. Tajná přisada, nejen kámen, přírodní otrava, pouze ptací nad námi. To nás nezajímá, prastaré příběhy. To mě nás nezajímá, nepředvídatelné počasí. To by jsme mohli pak taky sfouknout časem. Nelegální kácení tajné přisady, tohle mě sere. Místo označky světelný majákem, to nemáme, život na okraji. Tajná přisada, najdi rybu, najdi rákos, dobrý. Takže zůstaneme u hlavní mise. No a teď, baborať. Zdravě, teda mi poradí, tady, jestli si jdem tady má. A pak tady pojedeme nějakým krajem. Že bychom i tady máme nelegální kácení, to mě nezajímá. A pak bychom zkusili vytáhnout toho nákladňáka a dovízt ho tady do tábora. Hele, víš, to asi dneska nestihnem. Předpokládám, takže my potřebujeme sem. Možná by se dalo tady tím lesem, anebo možná tady má dookola. Hele, zjistíme, uvidíme, zahulíme, uvidíme, jak se říká, že jo. Zapneme náhoda všechny kola. Když já bych mohl ještě udělat jednu věc. Tady, pojďme se tady rozhlednout, jestli tady nenajdeme most. Vylepšení, já nic víc tu nemáme. Jsem doufal třeba v nějaký ten drop. No, vždycky, česky to člověk si nezapamatuje, ani kdyby chtěl. Tak to je úplně na parádu. Tady se dá i krásně vidět. Úplně easy peasy. Kudy tudy do Bovarova? Asi to vezmeme tady. Jo, hele, bál jsem se, že to tady bude moc hluboký. Ale nakonec úplně na parádu. Úplně na parádu. Tak, F-ko. Super. Já jsem si totiž říkal, že možná ty vedlejší mise necháme až na závěr, protože to fakt si člověk musí napsat, co tam je potřeba sebou vzít a může si to dát ve volné jízdě. Takhle pojedeme hlavní mise a vždycky k tomu uděláme třeba jednu, kde nic nebudeme extra potřebovat. Pak když si vzpomenu, tak vezmu třeba ten maják. Zase je to furt ježdění přes celou mapu. Což je taky na prd, když máte dělat na jedné mapě a úkol na druhé mapě. Takže pak si zapamatovat víc věcí, vzat to najednou. A tak dále, a tak dále. Tady jediný co mě štve, že jaksi ta cesta není taková příjemná, jak bych si sám představoval. No, ale jako jinak než kolem vody tam asi nedojedu, že? Hold než vodou, nám nic nezbývá. Dneska to bylo takový hodně brodění, brodění a tahání. No, hele, tady se mi to moc nepáčí, ale nenapadá mě jiná varianta. Dobrý. Dobrý, bál jsem se, že nám bude třeba větší hloubka. Mohl bych použít radar na zjištění hloubky, ale víte, jak to je. Nebudeme se s ním zdržovat. Času málo, práce moc. Tak vidíme už pomalinku druhé místo na instalování. Hele, ta byla mi se najdi rákos, tak proč by ho měl hledat na jiné mapě, když ho jsme našli teďka, že? A
tradičně nám začíná večer. To je tak na prd, že tady to začíná večerem, dá se říct vždycky. Tak posuneme potom čas, když si vzpomenu. Na ráno, tady to nemá na nic, naštěstí taky vliv. Tak, teď musíme přicouvnout. Objet tady to kamenivo. Super. Oh my god. Hele, zásoby. No super. Takže tohle jsem tady přestal na strubek. Aniž bych chtěl je hledat, tak jsme tady jedny našli. Že spalíme na tom neznamu dobře právě. A kvůli tomu tahání bude fajn se nějak dostat. A to vezmeme napřed, možná nainstalujeme. A pak to vezmeme nějak, ty krávo. OK. Změna plánu. Jak se dostaneme na druhou stranu? Tam bych to viděl, tamhle se přebrodit. Problém je, jak se dostaneme k tomu dropu. Protože asi není kde zapříhnout nabiják. No, tak není to prdel, jak vidíte. Vymyslet, jak se dostat na druhou stranu. Jak ukázat vám, jak se správně na lopatě sedí. Ale myslím si, že jsme na dobré cestě. Tak. Tohle si rád vezmu, tohle si rád vezmu, tohle si rád vezmu, tohle si rád taky vezmu. Máme co opravovat? Nemá pneumatiku. Nevadí, ale tohle si doplníme. Takhle. A jdeme. Jdeme na to, teď tobě to. Musíme se dostat na druhou stranu. Kapcenu známe. Získej odměny, na velitelství ne, jdeme pokračovat. Chvilku chcípne motor. A teďka my jsme tu, takže já bych se rád dostal na... Pokus o přebrodění řeky, takže to je vedlejší mise. To máme kde? To je, to ne, to bychom mohli teoreticky, kdybychom dneska dojeli sem, udělat příště. Jablečné jezero, oskenuj pomocí dronu, to nemůžeme, správit člověk na daný pokus, kol, do tábora, to je jiná mapa, pokus o přebrodění řeky. Spustit sledování a víme, že to je tenhle úkol, takže my se zkusíme dostat nějak tady. Teoreticky bych to mohl vzát tady vrchem nějak, protože zpátky se mi nechce moc jet a tady bude muset ale nějak takhle to vidět. No jdeme na to. Jdeme na to, není čas ztrácet čas. Na druhou stranu se tady dostanu, tady má. Riskantní krok, který nám vyšel.
tady bych to už teoreticky mohl přebrodit. Ale našel jsem Klády, nějaký bonus, ne? Dobrý. Ale za mě tohle auto je nesmrtelné. Za prvé má velkou korbu, za druhé vidíte, že fakt vydrží neskutečné věci. A zatím nebylo místo, kde bychom se tam jen nedostali, jo? Tyhle, vůbec nevidím kameru. Ale vůbec. Paliva si myslím, že máme až, to by neměl být problém. Problém bude ten, že se tady nevyškrábu a je to. Ty kráso, zase motor. Už jsme tam, kde jsme byli, jako v každé epizodě. Zkusíme tu dma. Škoda, že se minule nepovedlo vytáhnout to vozidlo nebo dotáhnout do toho tábora. Kvůli palivu. Ale aspoň už víme, co nás tam čeká pro příště. No, tak krásně přes ten vršek, vrcholek to tady vezmeme. Brod. Drop. Vzdušná zásilka. Když se podíváme, tady je ten brod. Jasný, to mi bylo jasný, že tam někde bude. A vzdušná zásilka je tady. Kdyby se na ní. A tam možná... Nepojedeme, já jsem říkal, že to zkusím vzat tady přímo nějak přes ten kopec s tím autákem. Dobrá. Akorát nechá ubrzovat pokus o přebrodění řeky, když skončil v takém jezírku, mohli to třeba utopen v jezeře nebo něco takového, ale dejme tomu. Trošku kreativity u překladu by neuškodilo, že jo? Hop, hele, jsi na plánu. Tamhle se mi nechce. To nevypadalo na mapě, že to bude takovej krpál. Hlavně šitrojzní krpál a já potřebuji pomalinku se nějak cpát dolů, jenomže kudy tudy. No, jako měl bych pomalinku tady masížet, tady jsme mohli sjet. Někde tady musím prostě hold. Jo, tady to půjde. Tady to vidím, tady to úplně nádherný. Ne, padne mi pod kola hlavně. Ježiši. Úplně se mi jak mi to táhne na ten strom. A druhej. Ne. No, do pytle. A je se šutrákem zasraným. Pytle. Tak jsme si tady udělali čistý průjezd, tyhle uličku. A teď už jenom naplánovat cestu zpátky, což asi nebude sranda. Jako mohl bych ho táhnout? Tady do toho tábora, což by jsme teoreticky tady projeli tím průsmykem, tady tím brodem.
A nebo ta Joto tábora, tady máme ty mise, jo. A přijde mi to, že tady má, už je to pak jako easy. Tady nahoru, tady dolů. Tady má to projet po té louce, kolem tady má, tady a tady to známe, jo. Tam víme, že to je hladký průjezd. Tady si nejsou vědom přes ty šutry, jak by se mi to táhlo krz tady ten les. Takže, plán je následující. Zkusíme se dostat tady. Tak. A posunem ten čas teda. Kdyby mi ta zůstala ta Tatra, já bych se jako popravdě vůbec nezlobil. Jo. Dáme mapu. A je to. Jo, tam letím. Už labím, nevím, jak by se to táhlo. Bruser bude, když se nám vlastně začne někde sekat mezi stromy, protože já to chci zatáhnout tady co nejvýš, aby on nebyl natáhnut na ty dva. Je jako krásná Tatra, ty vole, to kdyby nám zůstalo hoši a dámy. Jak se říká páni a dámové, to kdyby nám zůstalo. Vůbec bych se nezlobil. Ale vezmeme to zkušeně. No, už se chytla. Jako je to komické, když taková malá potvůrka táhne takovou zrůdu za sebou, že? Ale bohužel to větší auto zase jsem asi nemohl využívat na tu misi a já už teďka si to neuvědomuju, jak to bylo. Vzdávám to, couvej. Pojď sem. Pytle. To mi neříkej, že tady stromek mi vadí. Do háje. Ty vole, nož, tak to dneska nestínem.
co mi na tom nejvíc sere, že prostě si to nemůže nikam dotáhnout blíž a pak třeba přijet druhým autem. Jo, bacha, já nejsem za příliš za Tatru. Proč? No, hurá. Tak. Zase, ty vole. Já jsem zvyklý prostě to vypínat Escape and Snowrunneru a tady to nefunguje, že? Do psí prdele. Fakt, ty vole. 10 minut. Se tady s tím zadrbem, bohužel. Ježíš Maria, zase nejsou zaháklej za to auto, toto mě vytáčí do háj. Do háje. Prostě to musí být před ním nebo za ním, jinak to nejde zaháknout, to je tak debilně vymyšlený. Tahle hra má víc chyb než pozitiv. Vypadá to, že to bude muset dodělat příště s takovou. To, že jako to si děláte srandu, nebo co? Co to je za auto, ty kráso? To aj ten malej Jeep, ty vole, ujede víc, jak to auto za mnou. To vůbec nechce jet. Tam kamínek, ty jo, a stojíme. No, tak teď nevím, třeba vůbec proč stojíme. Hej, tak to už jako, ale ne. Ježiš, on má pod sebou balvan. To mi ho vyndej, ty vole. Jsme zase bez paliva, takže to já si myslím, že to nezvládnu. Tahle mise je prostě zatím pro mě ne. Nedodělatelná, nebo jak bych to řekl, nesplnitelná. Samozřejmě, kdybych ho dotáhl aspoň přes tady ten hebl, tak pak bych mohl se portnout do tábora, nebo dojet si do tábora pro palivo. Mám sice nějaký v zásobě, ale není to žádná sláva. A pak už bychom to snad nějakým způsobem dojeli. Ale vidíte, že zatím jsme ujeli nějakých tyhle 100 metrů, ani ne. Takhle tohle možná bude tak trojdíl, tahání Tatry. Jako zatím bych chtěl říct, že doufám, že jsme z nejhoršího venku. Zlom ten smrček dřív, než tam najde na něj ta Tatra. Jako já jsem měl předpokládat to, že nás ta Tatra bude před sebou pomalu tlačit, jo? Že my nebudeme muset se tak trápit. Ale vypadá to, že to je v základu na slikách ještě navíc. Jinak mi neříkej, že tady není schopná v tom terénu vůbec se téměř hýbat. Má v pytli moc... Ne.
Ale jak říkám, když se dostanou dolů, tak pak už snad není problém si i pro palivo zajet, nebo cokoliv, potkáme třeba nějaký drop, doplníme, ale aspoň tohle trápení, ať už máme za sebou tady a počítáme jasně tady dolů. Chvilku mu nechám vyplej motor, nevím, jestli on má nějakou nádrž s palivem nebo ne, ale z toho kopce doufám, že palivo nějak potřebovat nebudem. Do pytle! Toč to! Dobré. Mě by zajímalo, jestli to někdo z vás tuhle misi žrál. Jak jste to vyřešili? Jestli jste jeli na to druhý, nebo jste jeli taky tady má, nebo jste využili to větší auto. Ale myslím si, že to nejhorší máme za sebou a vynikajícně, tam vidím drop. Dušnou zásilku, takže já si ho tady prcnu takhle. Odpojím a jdeme si doplnit palivo. To nám tady Bůh nadělil a strom. Ten ne, ale drop. Fko, beru, hele, mohl bych, víš co, toto, jo, vyměň, zaměň to, ty vole, toto je debilní, no, fakt některý to ovládání je dechberoucí, něco ovládáš entrem, něco, ty jo, ani ne. Super. Máme plno, což znamená, že bychom teoreticky mohli aspoň dojet někam. Zapni ten motor. Tohle je asi bych řekl zatím nejtěžší věc, co jsme tady dělali. Kromě teda toho neúspěchu z minula, ale tam jsme prostě nám za A došlo palivo, blbě jsem to položil do potoka, ale tady to je prostě hrozná cesta. Teď už by to mělo být teda snad trošku v cajku. A navíc se přiblížím tady s tím množstvím paliva snad natolik základní, že neměl by to být problém dojet. No, jedeme 9 za minutu v průměru, takže tu máme takový 9-10 minut a dojde nám zase palivo, ale taky nám dojde dneska čas. Tady už to známe, tady jsme vlastně opravovali ten most pár epizod zpátky. Jsou rád, že jsem si ho opravil, že teďka vlastně to mám o to jednodušší. Tu misi vládnout. Doufám, že pojede za mnou rovně. Nechci se ani dívat.
No, a jsem v prdeli. Tak to jsme skončili opět neúspěchem. Bože, za co, proč, kdybych to vzal možná rovně. No toho neotočím, ani kdybych se posral. Já ho zkusím otočit směrem do toho jezera. A potom ho tady za předek vytáhnout. Hele, troška nafty rybám neuškodí. Za jak je to, jak říká staré čínské přísloví. Ty tam nemusíš skončit. Stačí, když tam nějak dostanu tu Tatru od té díry. Toto je prostě mi na té hře strašně seré, že jakmile to tady nesplním, tak už musím je celý ze začátku. To je největší debilovina, co tady vymysleli. No, tak jako nic, neúspěch opět a já to ale tu asi nebudu ani dělat tuhle misi. Projedeme ty základní mise, tohle je prostě zbytečný trápení, 2 hodiny v prdeli a skončíte pár metrů před. Teďka, kdyby si chtěl za druhý auto, tak bude vlastně zase zpátky tady. Jo. My jsme teďka, ještě se mi to tak debilně otočí vždycky. Jo, my jsme dojeli sem, úspěšně. A už nás čekala jenom tady ta rovinka. No a co teď? Když to restartnu, tak to auto bude zase tady a čeká nás to celý, buď tam nebo tam. To je nedomyšlený prostě tady ta hra v tomhle stylu. Jo, prostě nemůžete si nechat rozdělanou práci tady. Třeba na další, když byste dodělali během další mise. Nemůžu si tady teďka vybrat z garáže další auto. Že by to tím velkým otočil, jo? To je prostě náhovno a nevím. Je možný, dokud do toho nepřidou nějaký auta nebo update, že nebaví mě to prostě, takový hraní. Kde víte, že to můžete dělat jenom dokola, furt jak trotlí a nikam to stejně nepovede. Ještě zkusím jednu věc. Buď a nebo. Poslední naděje umírá. Jo, co by být mohlo? Jako asi většina taktika i ze SnowRunneru trošku. Myslím, že ho nějak podeberu a vytočím. Do prdele práce. Nic nemá cenu, takže já tady dneska ukončím. Tohle se vám ani nemohlo líbit, nebo spíš vám se to líbit, že já se trápím, ale mě už to nebaví. Asi se na to myslí úplně vyseru, z toho auto nedostanu. Akorát tady mrhám zbytečný čas, půjdeme asi jenom hlavní mise a potom, jestli mě to bude ještě bavit, uděláme ty vedlejší, občas nějaký dropík vezmem, uděláme nějaký, řekněme, mise, co jsou jednoduchý. Takže dostali jsme nějaký prachy, nějaký odměny, podíváme se na co, kterou misi bychom mohli snad zvládnout příště.
Nic tu jinak nepřibylo a můžeme teďka, o co můžeme přijít. Jo, tohle bychom mohli zvládnout. To je zase to stejný jako... operátoři, specialista, převýšení, nakladák, scout. Hele, už je to zase jak jinak, myslím, předtím to bylo úplně jiný, už je to zase jiný. Stažení, voda. Tolik hlav. Tady máme co? Tady máme volná jízda, tajemství hlubin. A tady máme ještě nic. Složení vody, bych to tak viděl. Vodnatý terén, stavba mostu. Asi uděláme tolik hlav. Tam postavíme most a potom to bude pro nás jednodušší. Takže já to jen dám vybrat, vozidlo vezmeme. Odebrat. Půjdeš tam ty. Upravit určitě ne. Takhle, vybrat, dáme ti teda. Tohle. Ale jo, možná dvakrát, 100 litrů. Na jednou. Dáme mu tam při nejhorším tohle, tohle. OK, koupit. Nasadit. Takhle. Nasadit a máme tady, myslím, jenom jednu a musíme se dostat tady, takže dolů, přes brod a tady. No, takže příště už se víte, co se bude dít. Já vám díky za sledování, snad se teda líbilo. A pište, hodnoťte, budu se těšit příště. Zase čau.